Pěkný dobrý večer, zdravím vás z kaple Božího těla Uměleckého centra Univerzity Palackého v Olomouci z druhého koncertu festivalu Music Olomouc, který se dnes uskutečňuje ve spolupráci s Parma Music Festival. Jsme rádi, že jste si nás naladili, uslyšíte skladby Marka Těprta, Santi Ratniece, Adriana Demoče a Pavla Zlámala. Dear friends, warm welcome to Corpus Christi Chapel in Olomouc in Palacký University. Today's concert is the second concert of Music Olomouc Festival, and today it is organized together with Parma Music Festival. Thank you for joining us today. Thank you.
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 Děkujeme, že jste se nás dnes naladili a zítra budeme pokračovat na Festival Muzik Olomouc streamem z Vídně. Ensemble Lux vystoupí a zítřejší stream je až ve 20 hodin. Takže až ve 20 hodin zítra. Thanks for joining us on the stream and tomorrow we continue Musical Olomouc Festival with a live stream from Vienna at 8.